naší práci děláme vše, co souvisí s komerčními realitami. Pronajímáme kanceláře, jako je třeba tahle. Zajišťujeme návrhy jejich strategického uspořádání a vybavení, tak aby fungovaly co nejlépe pro danou firmu i její zaměstnance. Radíme, jak mít efektivní a energeticky úspornou kancelář. Pomáháme vytvářet kreativní pracovní prostředí a sledujeme v této oblasti všechny moderní trendy. Tím to ale nekončí. Komerční nemovitosti i spravujeme a staráme se o jejich hladký každodenní chod. Tak jako tady. Nebo třeba v tomto obchodním centru. Dohlížíme na to, aby obchodní jednotky byly pronajaté a dobře fungovaly. Staráme se i o administraci nájemních a dodavatelských smluv či fakturace. Retail je pro nás srdcová záležitost. Na český trh se nám podařilo přivést spoustu nových značek. Pro kvalitní zboží je potřeba mít i kvalitní skladovací a distribuční prostory. Ve správné lokalitě, s dobrou logistikou i dostupnou pracovní silou. Pomáháme jak s pronájmem takových prostor, tak i s jejich případným prodejem či akvizicí. To vše ke spokojenosti klienta i jeho zákazníků. To pořád není všechno. Poskytujeme i služby oceňování nemovitostí, ať už pro interní účely nebo pro účely financování. V neposlední řadě umíme pomoci i s výběrem vhodného hotelového operátora. V oblasti komerčních realit prostě poskytujeme komplexní servis, a to v pětihvězdičkovém standardu. Troufni si i ty na vysoký standard a přidej se k nám.